Milé dámy, přihlašte se, každá z vás, která aspoň jednou v životě si postěžovala svý kamarádce, kamarádkám, nedej bože maminkám, že si připadáte jako služka, že furt perete, žehlíte, uklízíte, zatímco ten váš se válí u televize, čumí na fotbal, chlastá pivo, prdí a krká. Takže dámy, ruce nahoru, prosím. No, nestyďte se, jen se přiznejte, výborně, dvakrát dokonce. Už jsem se lekl, že sestra s mámou se nepřihlásej. V pořádku. No, já jsem se obával, že nejsem jediný, kdo trpí. Takže takhle. Možná máte trošku pravdu, řekl jsem si, dobře, zkusím to napravit. Nedávno v úterý jsme ráno odcházeli se ženou do práce a teďkon koukám, kýbl namočený, bílý prádlo vevnitř, jo, voda plná, říkám, aha, večer se bude prát bílé. Přiběhl jsem schválně domů dřív, beru kýbl, koukám v pračce bílé haleny, říkám, je to potvrzeno, nalil jsem to tam, dal jsem tam prášek, zavřel jsem to, pračku jsem zapnul, usedám k televizi, úterý Liga mistrů, říkám, super, těšil jsem se, žena přijde domů, poděkuje mi. Za chvilku přišla žena. Kam, ahoj, miláčku. Kam se zaposlouchala, ty pereš? Kam, ano, lásko. Můžeš mi říct, co pereš? Kam, bílé prádlo. Chceš mi říct, že ten kýbl s těma špinavýma fuskama si vylil k mým halenkám? Kam, ano, miláčku. A přepral si nejdřív předtím v ruce? Kam, ne. Takže vám asi nemusím vyprávět celý večer v hajzlu. Všechno jsme museli vyndat, ručně přeprat, nechápu proč, když máme automatickou pračku a se to tam vrátit. Říkám, nevadí. Hnedka přece to nezahodím. Druhý den schválně zase přicházím domů dřív, koukám prádlo krásně suchý, říkám, složit prádlo umím. Na vojně jsem byl, komínky dělat umím, tak to tam rovnám, ty haleny moc nešly, tak jsem mi dal do spodu, hezky jsem to zarovnal. Nádhera, usedám k televizi, středa Liga mistrů vrcholí, přichází žena. Můžeš mi říct, kde je prádlo? Tam máš ho složený. Za chvilku přivítla z ložnice, kde máme to žehlící prkno. V ruce zase držela ty svý haleny. A říká, můžeš mi říct, jak mám nosit tyhle přehnutý haleny, když halenky se nežehlej? Tam k to mám asi vědět. Tak proč asi myslí, že nebyly zadělaný kolíčkama, ale visely na ramínkách? Došly kolíčky. Takže večer o ničem. Kdyby nevyhrál Juventus, tak vůbec o ničem. Řekl jsem si, nevadí. Já to dokážu. Ukážu, jaký mám rád. Ráno jsem si tajně ofotil kolečko na žehličce. V práci jsem si to nechal všechno vysvětlit. Vzal jsem si radši půl nedovolené. Začal jsem ponožkama v klidu. Nevím proč, když je pak stejně z nich dělá žena kuličky. Tak jsem je vyžehlil, spodní prádlo, podprsenky, všechno. Pak jsem si dal těžší věci, dcera má takový hezký trička s medvídkem půl. Na závěr stlumím kolečko, pustím se do halenek, všechno uklízím, je čtvrtek, pohár UEFA, sedám k televizi, rozdělávám pivo, čekám. Přichází žena, ani nezdraví, rovnou odchází do ložnice, chvilku se tam hrabe ve věcech, říkám, jen se hrabe. Za chvilku přišla, držela v ruce trička mé dcery a říká, můžeš mě říct, kde je medvídek Pooh? Říkám, šel za oslíčkem Iáčkem? V tu chvíli druhá ruka halenky. Chceš mě říct, že oslíček Iáček bydlí na mých halenkách?
A kdo myslíte, že žehl tohle tričko? Já už ne. Děkuju za pozornost.